to jsem normálně takhle zasadil. Já vím, já jsem to viděl. No. A jakož tadyhle nahoře, že jo, když se takhle střihne, tak je to kelský opidum. Jo, aha. To jsem udělal. No takhle když jdeš, no. Střihneš to vlastně tak jakoby přes ten druhý kopec. Hmm. Jako když půjdeš takhle po úbočí, tak vylezeš na tom hledišti bývalém, který je teďka zasypaný. Aha. Asi poslední dva roky. Protože tam každý chodil a něco furt hledal, tak se nasrali, tak to zasypali. Teďka je to tam úplně rovný a mají tam udělanou jenom informační tabuli. Hmm. Člověk ze zoufalství snadno pomate se a mochnůrky bílé budu spírat v lese. Dobrý den, jaké máte hudební cíle? Žádný. Zaostřenou navrátil. Lipo, poškali to na YouTube, prosím. Já. Můžu ještě projít? No, můžeš jistě? Nemůžeš, nemůžeš. Jistě, prosím, projdi. Hrát v rádiu. Nemůžeš. Projdi, Erni. Každý záběr, nemůžeš. Dobrý. Každý záběr. Dobrý, máš to zúročený. Projdi, rádio. Projdi. Dobrý den, slečno reportérko. Moje hudební cíle jsou hrát v rádiu. Hrát v rádiu? Ne, na film. Ach jo, jo, 1982, jsem malý Imo a ty seš princezna. A to je vypsá fita. Aha. Chlapeček brečí, nesmíš ho hladit, když ho budeš hladit, tak ho můžeš zabít. Seš bílá lipis, máš bílý auto. Všechny nás vozíš a to máme za to. Když ho budeš hladit, tak ho můžeš zabít. Seš bílá libíst, máš bílý auto. Všechny nás vozíš a to máme za to, že známe heslo. Že známe heslo. Lipí jsme, Kájo! 1982, jsem malej Imo a ty jsi princezna. 1982, nejlepší popár ledňáček kofola.
No, nebo tak. Ne, tam jsou tlučná krenská. Tam tlučná krenská a kečup tam je. Ty zvířátka, vy. Fuj. Něco pro Pavla. Pavel chytil vlnu. Chytil vlnu.